Tak, dobrý den, vítejte. Zdraví vás Ondřej Biravský. Dnes máme 20. června a aktuálně máme v nabídce 953 bytů v lokalitě Brno město. Tak ten pozvolný nárůst nám na nabídkové straně pokračuje. Připomínám, že před rokem jsme měli v nabídce ani ne polovinu bytů Brno město. Začneme rovnou dotazem a následně bychom se podívali na článek a vyjádření České národní banky. Tak, poslední komentář pod mým posledním videem zní takto. Koukám, je to docela fofr, teď už jich je v nabídce 957 v Brně. Jinak u nás není nedostatek bytů. Je tu nedostatek bytů na spekulace, to je celé. Bitcoinů bylo loni také málo, byly drahé a najednou šup a jsme o milion za bitcoin níž. Levné peníze mizí z trhu a je to vidět ve všem akcie, krypto, nemovitosti. Jinak máme kolem 480 bytů na 1000 obyvatel, což je průměr až nadprůměr v rámci Evropské unie. Třeba Poláci nebo Slováci mají kolem 400 na 1000 obyvatel. Jinak jsme za poslední roky rostli nejrychleji v Evropské unii, zatímco v EU se rostlo o 45% průměru za posledních 5 let, u nás snad přes 100%. Rusnok včera tvrdil, že nemovitosti jsou nadhodnocené o 40%. Máme dobře našlápnuto k tomu dát si Španělsko nebo Irsko 2008. Tak, podstatný vyjádření asi bude za chvilinku po tom, co si přečteme ten článek, co tedy pan Rusnok v rámci České národní banky tvrdí, že jsou nemovitosti nadhodnocené o 40%, což mimochodem teda Česká národní banka tvrdí už asi 10 let nebo jak dlouho a postupně to zvyšuje. No, nicméně to důležité tady k tomuhle komentáři je zajímavý tady to srovnání, co tady píše komentující, že máme kolem 480 bytů na 1000 obyvatel, což je údajně nadprůměr v rámci EU. No ono v zásadě je to tak, že ta nabídková strana, nebo ten problém na té nabídkové straně není jenom v České republice. Problém bydlení a nedostatek bytů v nabídce a bydlení není jenom v České republice, ale je to všude. Když se podíváte do Ameriky, na západ, do Evropy, to je všude. Já bych se spíš než nějakým tady průměrem, kolik je bytů na 1000 obyvatel, což má samozřejmě jiný historický zase konotace. Já samozřejmě dostanu se k tomu, ale já bych mluvil spíš o jiné věci. Já bych mluvil spíš o tom, že třeba konkrétně v Brně, to je trh, který znám důvěrně, na kterém se pohybuju, denně potkávám desítky lidí, a to znamená, mám docela dobrou představu o tom aktuálním trhu nemovitostí v Brně. Tak v Brně je nějakých, hovoří se o nějakých 500 stavebních povolení za rok, přičemž ta poptávka, když nepočítám deficitně, tak poptávka je nějakých 1500 až 3000 bytů ročně, to znamená, kdybychom se bavili o té nabídkové straně, tak tam v podstatě žádná změna není. Jo, tam je pořád těch bytů nedostatek. Na základě té bytové potřeby kolem 1500 až 3000 bytů, které potřebujeme do nabídky, těch stavebních povolení je 500. To znamená, je jich žalostně málo. V Praze je to podobný. Kunovský z Central Groupu, hlavní developer v Praze, tvrdí o nějakých, myslím, 1000 nebo 3000 stavebních povolení ročně v Praze, ale teď mě neberte za slovo, já si to teď cucám z prstu, jenom si to tak nějak pamatuju, že zhruba nějakých 3000 bytů ročně se povolí stavebních povolení ročně, ale hovoří se o nějakých 10 000 bytů, které jsou potřeba ročně dát na trh. To znamená, i kdyby jsme teď začali stavět a povolovat 100 000 bytů, tak zhruba za 5-10 let by se to v té nabídce promítlo. Ale je pravdou, zase je to komplikovanější, ale je pravdou, to tady píše komentující, že to není jenom v České republice tenhle ten problém nabídkové straně, ale komplet v celé Evropě a v Americe a tak. To, co tady teda komentující píše, tak je věc jiná.
a to je to, že on píše, že tady ty byty jsou na spekulaci. Proti tomu bych se vymezil, protože tou spekulací se myslí tedy investiční byty. No, že ti investoři, když kupují nemovitost, mají možnost koupit si krypto, akcie nebo nemovitosti nebo dluhopisy. Když půjdou těch nemovitostí, tak oni by byli sami proti sobě, kdyby si nechali nějaký byt, který by nechali 2, 3, 5 let jenom tak ležet, takzvaně na spekulaci, s tím, že by tedy za nějakých 5 let po časovém testu, nebo po 10 let po časovém testu, tu nemovitost prodali a měli z toho teda spekulativní zisk, že to jako protočili a na té likviditě a na cashflow by vůbec nešli. To je blbost. Většina investorů, když už ten byt má, tak ho prostě do toho nájmu vloží a ten spekulativní byt se stává nájemním bytem a v nájemním bytě bydlí zase lidé. To znamená, zase tam je to pro potřeby bydlení a je to pro lidi. To znamená, nemovitosti určitě, jako nechci říct, že neexistují prázdné nemovitosti, to já netvrdím a můžeme se bavit o tom, proč je v Praze tolik nemovitostí napsané na italské vlastníky a nedá se s těma Italama vůbec domluvit, oni to nechávají prázdný, chátrá to, ty činžáky tam chátrají v Praze. Jsou to převážně Italové, kteří mají jako uložený peníze v České republice v Praze, protože jim to dává smysl. Ano, ale určitě to jsou ani ne jednotky procent. Jo. Těch bytů, které jsou takzvaně prázdný, nejsou takový množství. Většina lidí to má na bydlení a když to nejsou lidi pro sebe na bydlení, tak to mají jako investičně na bydlení, to znamená, že to někomu pronajímají. Ale teď mi tady letěla vosa, nebo jaký stršení. Tak to jsem trošku odběhl. Každopádně prostě byty jsou na bydlení, tečka. Jestli to někdo nechává ty byty prázdný, je to možný, ale není to určitě v nějakým velkým množství. Takže to je k tomu spekulativnímu bydlení. A teď teda podstatně k tomu, co ovlivňuje teď tu změnu, protože tohle, co jsem teď povídal, to jsem tady říkal, před půl rokem, před rokem, pořád to říkám vlastně do kolečka a říká to spousta lidí z praxe, z toho nemovitostního trhu, že prostě je problém s tou nabídkovou stranou. Ale co se mění, a to bylo i obsahem toho minulého videa, tak je tedy ten stav s tou poptávkovou stranou. Jenomže to je takový dost jako ošemetný říkat, jak to vlastně bude, protože vemte si, že máte problém na nabídkové straně, a teď navíc ještě i na poptávkové straně, protože když máte mladá rodina ve věku 25-30 let si vzít prostě hypotéku za 5-6% a jestli to takhle půjde dál, tak za 8-10%, tak prostě z jedné splátky, měsíční splátky 15 tisíc platíte 35-30 tisíc a to prostě už většina lidí nezvládne. Takže tam je problém. Ty lidi, kteří mají cash a kteří investují, tak s tím problém nemají a těch kupujících je pořád hodně, ale problém je právě u té poloviny těch poptávajících, ta polovina té poptávky byla strukturovaná víceméně hypotékama, tak tam skutečně je dramatický pokles, zejme tomu skoro o 90% je méně lidí s hypotékou, to je pravda, a je to dané tou zvýšenou nedostupností hypoték, hypotečních úvěrů, nejenom sazby, které jsou kolem 5-6% u komerčních bank, ale i těmi omezeními České národní banky. Tak a teď se pojďme teda podívat, co nám říká Česká národní banka. Je to článek pana Bureše, pana Čermáka a pana Rusinka z Patria Finance a ČSOB Finanční trhy. Ceny nemovitostí na začátku roku nehledě na růst úrokových sazeb dál rychle stoupaly. Meziroční dynamika cen starších bytů v Praze i mimo Prahu zrychlila na 30%. Pozor, toto už jako je velice sporné. Velice sporné, protože my skutečně vidíme ve statistikách, srovnává se meziroční srovnání, to znamená 20. červen 2021 až 20. červen 2022. A my víme, že září, říjen, listopad loňského roku ještě ty ceny nemovitosti stoupaly. Nicméně to, že
teď od prosince, od ledna už nestoupají, dokonce březen, duben, květen, dokonce klesají podle i katastru, podle dalších jako vyjádření, srovnání například Valuo.cz, dávám tady teďka vedle, vidíte tady mě ty statistiky, vidíte ty obrázky, ty statistiky, jak to je, tak ono v těch meziročních srovnáních, a to chci říct, se to zobrazí prostě až v tom prosinci, kdy začaly ty změny u té centrální banky, to znamená, my vlastně do prosince, nebo do září do prosince uvidíme neustálý vlastně růst cen nemovitostí, ale srovnává se to s tou základnou, která je nižší, to znamená s tou červnovou. My porovnáváme červen 21 a červen 22, my neporovnáváme teď květen, duben, červen, to znamená, je potřeba víc než meziroční srovnání srovnávat meziměsíční srovnání. A tam ten rozdíl je vidět, dokonce už i statistiky to vidí v těch meziměsíčních. My jako makléři to vidíme na denní bázi, že tam ty změny jsou, ale to, co tady píší pan Bureš, tak je potřeba vidět v téhleté souvislosti. Takže pokračuju dál. Zdá se tedy, že propad hypotečního trhu zatím neměl na ceny výraznější negativní dopad. No, to je právě to meziroční srovnání, to je problematický. Dobrý. A dostupnost bydlení příjmová zůstává v Česku jedna z úplně nejhorších v Evropě. A pozor, dostupnost bydlení příjmová. To je právě to, čemu se bude teďka Česká národní banka neustále mylně vyjadřuje, že porovnává to nadhodnocení k příjmu. Jo? Jenomže ceny nemovitostí nejsou garancí příjmu, to není jako nějaký právo na to, že mám právo na to mít byt v Praze na Vinohradech. Ano, taky by se mi to líbilo, ale prostě na to nemám, tak prostě to není moje právo. Každý má právo na život, na jiné věci, ale právo na byt v Praze prostě neexistuje. Tečka. Jo, a tady se pořád mluví o nějaké dostupnosti bydlení příjmové. Ano, platy nám v podstatě zůstávají podobné, ale nemovitosti nám několik let po sobě rostou, tím pádem ta dostupnost příjmová je hrozná. Ano, to nikdo nespochybňuje, ale taky nikdo neříká, že má pořád 80% Čechů bydlet ve vlastním. To je prostě unikát, tady je v Česku a v zahraničí to není běžný, tam většina lidí bydlí v nájmech. Jo. Takže jenom podotýkám, že tady se motají dvě věci. Tady se mluví o nadhodnocení cen a tedy nadhodnocení cen s ohledem na příjmovou dostupnost. To znamená, neporovnává se nějaký typy jak u akcí, kde je bublina nebo u Bitcoinu na základě tedy nějakého abnormálního chování trhu, ale porovnává se s příjmem, to znamená jakási nějaká politika. Jo? A politika s ekonomikou nemá v tomhletom tržním prostředí cen nemovitostí moc co dělat. Nebo v uvozovkách. Příjmová dostupnost bydlení zůstává v Česku jedna z úplně nejhorších v Evropě. Podle posledních dat OECD je poměr cen českých nemovitostí k příjmu domácností skoro 4 směrodatné odchylky nad dlouhodobým průměrem. V EU je to v průměru je lehce přes 2,5. Ano, to je pravda, protože vy koupíte za 2-3 miliony ve Španělsku na pláži dům s bazénem v krásné lokalitě. No, s tou prací je to tam horší v Alicante, ale je to tak. Ale na druhou stranu, kdybyste porovnávali Prahu a Londýn, tak pořád za pražský byt si londýnský byt nekoupíte. Tam je to ještě víc v tom Londýně. Dobrý, jdeme dál. To ukazuje na vysokou nadhodnocenost českých nemovitostí. No a ta nadhodnocenost, to je právě hrozná manipulace a kompletně jako realitní odborníci se shodují na tom, že tohle je demagogie ze strany České centrální banky a vůbec lidí, kdy pořád porovnávají příjmovou dostupnost a reálné nadhodnocení cen nemovitostí, kde nadhodnocení není vůbec možné jako říkat, že existuje u těch nemovitostí, protože nadhodnocení vůči čemu? Nadhodnocení vůči tomu, jaká je nabídka poptávka. Žádný to, že bych si přál, aby příjmy byly nějak. Ne, nabídka poptávka, to je jediné, co určuje prostě aktuálně ceny nemovitostí, byť se to někomu nelíbí, samozřejmě. Takže, kde jsem skončil. To ukazuje na vysokou nadhodnocení, já to ani nemůžu přečíst.
nadhodnocenost českých nemovitostí, což potvrzují i včera zveřejněné závěry ČNB ze zprávy o finanční stabilitě. Podle odhadů ČNB jsou byty pro domácnosti s mediánovým příjmem nadhodnoceny zhruba o 40%. Situace se podle ČNB v posledních kvartálech ještě výrazně zhoršila. Ano, díky tomu, co ČNB dělá, tak se situace zhoršila, to je pravda. Za poslední půl rok vzrostla míra nadhodnocenosti zhruba o 15% bodů. Přesto se centrální banka rozhodla makroobezřetnostní parametry pro realitní trh dál neutahovat. DTI na úrovni 8,5%, LTV úvěr k hodnotě nemovitosti na úrovni 80%, částečně pravděpodobně proto, že vidí v posledních měsících důsledku vyšších úrokových sazeb zjevné ochlazení zájmu o hypoteční úvěry a současně... Vidíš, že tady to přiznává. Zjevné ochlazení zájmu o hypoteční úvěry. A současně je patrná i větší obezřetnost finančního sektoru. V tuto chvíli předpokládáme, že nejbližší kvartály budou ve znamení výraznějšího snížení dynamiky cen na realitním trhu, to je pravda, to už se děje, prohlubující se propad reálné mzdy, to je horší, a pokračující růst úrokových sazeb ještě výrazněji sníží poptávku a časem by měl začít realitní trh stagnovat. Viditelný pokles cen nemovitostí v tuto chvíli nepředpokládáme, musel by pravděpodobně být nastartován o poznání výraznějšími problémy české ekonomiky, než které aktuálně předpokládáme. Takovými bezesporu byl nepříznivý scénář ČNB, který počítá s prudkým propadem HDP a s nárůstem nezaměstnanosti během nadcházejících dvou let z okolí 2% k 12%. To už by byla hodně velká nezaměstnanost, ale je to možný. Za takových ďábelských podmínek by měly ceny nemovitostí začít padat a míra selhání u hypotečních úvěrů by podle centrální banky vyskočila z dnešních necelých 2% do blízkosti 5%. Pořád, připomínám, jsme jedna ze zemí, která má nejlepší morálku platební, co se týče nesplacených hypotečních úvěrů, takže pořád jsme na tom dobře. Tak, pokračujeme dál. Do blízkosti 5%. Tento scénář je na první pohled velmi tvrdý i na jinak přísná měřítka ČNB. Dobrou zprávou tak je, že bankovní sektor jako celek by i v tomto scénáři obstál a plnil by kapitálová i páková kritéria, i když by zásah do kapitálového vybavení bank byl citelný a některé instituce na trhu by musely zhánět kapitálové injekce. Pravdou je, že Česká národní banka neřeší jen ceny nemovitostí. Správně by vlastně ani moc řešit nemusela. Ona řeší, aby byly funkční bankovky, funkční platební systém, řeší Česká národní banka, dejme tomu trošku inflaci, když taky si o tom způsobu můžeme myslet každý, co chceme, takže řeší nějaké finanční instituce, zajištěnost bank a tak dál. A já bych tedy si dovolil z pozice realitního odborníka říct svůj názor, že Česká národní banka skutečně není glosátor cen nemovitostí a není hlavním komentátorem cen nemovitostí. Už s ohledem na to, že prostě oproti třeba cenovým mapám nebo ekonomů nebo portfolio manažerů nemovitostních fondů se prostě tomuhle Česká národní banka nevěnuje. Mně to přijde totiž jenom jako taková jako politika, aby se lidem řeklo, jak jsou na tom hrozně špatně, protože mají poměrovou příjmovou nedostupnost bydlení. O to na trhu s nemovitostmi vůbec nejde, byť samozřejmě je to hezký, přáli bychom si to asi všichni, ale je to jenom nějaké přání a je to možná i zbožné přání. Já jako nechci, aby to vyznělo nějak tvrdě, ale skutečně ten trh nemovitostí má jiná pravidla, než by si politici nebo centrální bankéři přáli a skutečně na trhu nemovitostí to nejdůležitější, co platí, tak je poptávka, nabídka a dokud se nezačne masivně stavět, tak se to nějak brutálně nezlepší ta situace. A nebo nemuselo by se brutálně stavět, stačilo by, a to je můj nějaký osobní názor, tak to je ten genový fond. To znamená, proč prostě důchodci někteří zabírají prostě nadměrné metry čtvereční, když to řeknu jako slovníkem socialistickým slovníkem. To znamená,
je tady hromada rodinných domečků o 100, 150, 250 metrech čtverečních, kde by v pohodě mohla bydlet celá rodina, ale dost často tam bydlí jeden důchodce. Podívejte se na vesnice, na ty domy neopravené. Vždycky tam bydlí jeden důchodce v obrovském domě. Ve velkých bytech, kde by mohly bydlet rodiny, tak tam bydlijou starší důchodci. A naopak mladé rodiny, které prostě nemají na to bydlet v nějakým, nemají na to prostě možnosti kapitál a tak dále, tak bydlí v garzonkách, nedůstojných dvoupluskákách, čtyřčlený, pětičlený rodiny. A to už se pouštíme zase z nějakého pole ekonomiky a cen nemovitosti, tržního ocenění nemovitosti, tak se pouští na nějaké pole politiky, sociální plánování, sociální dostupnost bydlení. Můžete se podívat na některé mé video, které se věnuje tomu sociálnímu fenoménu, sociálnímu dostupnosti bydlení. A do toho nechci zabředávat. Myslím si, že jako k tomu nemám erudici, sociální vědy jsou něco, co nemám nějakého nastudovaného. Jenom z pozice laika si říkám úplně jednoduše, když je takový problém pro mladou rodinu najít si pěkné bydlení, ať už nájemní nebo vlastní, tak proč ty starší, kteří už nepotřebují bydlet v takových velkých domech, se na tom nějakým způsobem nepodílí. Dřív bylo běžný, že starší dědeček a babička odcházeli v hospodářství na vejminek. A to bylo běžný, bohužel, když to prostě je v nějaké normě, tak to funguje, ale když to přestane fungovat, není to už dneska normou, tak to asi bude muset nařídit stát. Já jsem dalek toho, abych něco doporučoval, že by stát měl nařizovat nebo omezovat, myslím si, že to není dobrá cesta, ale chápu ty hlasy pirátů a některých sociálních inženýrů, že prostě když ten sociální smír není a neblíží se a nechystá se, tak skutečně může stát se to, že budou ten elektorát, ty voliči, ty lidi tak naštvaní, že budou chtít, aby ten stát tu dostupnost bydlení za ně řešil. Já jsem se asi úplně vyčerpal. Doufám, že tady bude pořád tržní hospodářství, kapitalismus a že trh bude rozhodovat o mechanismech trhu a ne stát. Nicméně není to jenom případ České republiky, podívejme se do Německa, jakým způsobem tam se zdaňují nemovitosti a tak dále, takže je to možný, že to prostě bude nějaký trend, protože pravděpodobně generaci 60-70 plus nedonutíme, aby předávala těm svým mladším pokračovatelům rodu to bydlení, tak aby to zvládali. Pokud nepomáhají starší mladším, tak samozřejmě pak přijde stát. Bohužel. Taková je asi realita. S tím nic nenaděláme. No tak teď jsem skončil trošku politicky, trošku negativně. Nicméně věřím, že další dotazy, které přijdou, takže už budou veselější a že se budeme příště věnovat konečně už něčemu pozitivnějšímu. Byť tohle to je realita. Tak jo. Mějte se fajn. Pěkný den. Hezký, úspěšný týden. Naschledanou.